myslím, že takový typický první utkání, kde tam bylo pořád hodně chyb, máme za sebou 3 tréninky, takže bude chviličku ještě trvat, než se do toho dostaneme, ale myslím si, že vlastně ta druhá půle byla lepší než ta první, kde jsme byli takový jako živější. Určitě nám pomohl ten gól, který jsme dali hned při vstupu do druhého poločasu, kde jsme pak ten výsledek ze 2-0 na 3-2 otočili. V té první půli mi tam chybělo trošku taková větší agresivita při napadání, kde jsme pořád se snažili brát trošku jako bránit zónově, čekat, a přece jenom tam byly situace, kdy už se to dalo trošičku líp dohrát. Velmi kvalitní soupeř, takže určitě jsem spokojený. Myslím, že jsme měli zbytečně velký hřiště, samozřejmě soupeř byl výborný, byl silný na míči, tady velký hřiště, takže potom ty chyby jsou vidět dvakrát tolik, než když to hřiště je menší, ale jak říkám, jako je to spínání při tom pressingu, nám tam prostě chybělo, že tam dobře si zavřeme hráče a pak už ho prostě nedohrajeme, takže na tom ještě musíme zapracovat, samozřejmě si to ukážeme a věřím, že v příštím zápase to bude lepší, protože určitě soupeř, jako je Bohemka juniorka, nás zase běžecky prověří a v sobotu Kladno to samý, takže každá takováhle chyba je vidět vždycky dvojnásob proti kvalitnímu soupeři. Určitě ta druhá půle byla lepší, na druhou stranu soupeř taky prostřídal, takže dělat z toho nějaký velký závěr úplně nehodlám, ale s tím nasazením kluků a s tím, že jsme se dostávali do většího počtu šancí, ještě jsme tam dali další dva góly, které vlastně nebyly pro offside uznaný, tak vlastně jsem spokojený, protože v první půli přece jenom těch šancí jsme si tolik nevytvořili a když už jsme v té finální fázi byli, tak jsme prostě to pokazili, takže určitě jsem byl spokojenější. Zvolili jsme ten model záměrně, aby kluci měli větší volno. Musím říct, že přišli připravený, takže jako, že bychom někde kondičně strádali nebo tak něco, tak to určitě si nemyslím. Naopak si myslím, že ta chuť se nám, doufám, promítne do těch zápasů, co nás čekají. Samozřejmě tohle je jenom jeden ze dvou přípravných utkání, který máme naplánovaný, teď který máme Bohemku juniorku, takže v tomhle jakoby je to těžké se do toho asi dostat, ale myslím, že to nebude nějaký problém. Máme myslím, dostatek tréninku, máme tam mock-up, takže věřím, že budeme připravení a zatím jsem s přístupem a nasazením v trénincích spokojený. Myslím, že s oběma jsme spokojení a teď je to o tom, aby Sob si trošku na kluky zvyknul, protože přece jenom tady předtím nepůsobil. Jácha přece jenom v kontaktu s týmem je pořád a i vlastně s náma i s realizačním týmem, takže myslím si, že ten úplně do nového prostředí nejde a jsem rád, že tady oba dva jsou, protože si myslím, že můžou být přínosem a to ukázali dnešní zápas, kdy byli, myslím si, oba dva velmi platní.